Ahoj, zdraví vás Chip a vítám vás u prvního dílu první série z hry Minecraft. Tak bez jakého kecání rovnou začneme. Svět si pojmenujeme YouTube, jako všichni. Dáme si Survival. A Seed si dáme Gun, Style. A tenhle ten seed jsem si někde našel, doufám, že jsem ho napsal dobře. Měla by tam být hned vedle něj vesnice, hodně kráv a prasat. Jestli jsem teda to napsal dobře. Vypadá to, že ano. Jo, napsat. Tenhle síť jsem hledal docela dlouho. Nečerpal jsem nikde z internetu, prostě nic, co jsem sám hledal, sám našel. Ale jak si můžete všimnout, není tady kovárna, což je průser. Tam máme hned stromy. Já jsem se jenom tady byl podívat takhle v jiném světě prostě a to se asi mi to tady líbilo. Tak jsem si řekl, že tady to budu prostě natáčet. Nebudu natáčet jenom Minecraft, což jsem se rozhodl, ale ještě když tak nějaký jiný hry na Steamu a prostě takovýhle věci. Videa budou tak 15 minut dlouhý, podle toho, kolik budu mít času a jak vám se to bude líbit, jak dlouhý videa. A to je asi všechno, co bych řekl. Tak já vytěžím ten strom a hned se půjdeme podívat. Já se ještě kouknu, když si hraju, na co hraju. A normál. Mám Optifine, takže se mi to nelaguje. Akorát mám strašně málo FPS, to možná vidíte, ale lagy nemám. To teda nevidíte, že mám málo FPS. Ale lagy nejsou. To je dobře. Já bych se na začátek pobydlel tady v tom baráku. Takhle bych si tady ubydlel. Jestli se mi teda podaří tam skočit. Dáme si krafťák. Teď se mi to laguje. Načítá se mi určitě něco velký. Dáme si meč a půjdeme zabít tam pár zvířat. První prasátko mrtvý. Nikdo jste nic neviděl? A pokud řeknete už jsou, když jste něco viděli, bude to... no, teď nevím, jak to říkám. Ale po nějakých paragrafů by mělo být. Spolupachatel. Spolupachatel, když to nahlásíte. Řeknu vám, že jsem to k tomu donutil, že jsem za to zaplatil. Tak, to by stačilo, teď si musíme jít někde kobe. Čím to tváře to tady překáží. Potom se koukne, jestli nějaký vesničan nechce třeba kupovat víc. To je ten nejlepší vesničan, co by to mohl být. Si udělám krupáč a jdeme na koby. Mám docela hlad. Nechápu, proč jsem nepěl zvířata, když tady mám víc. A ještě pro vás budu natáčet jednoho serveru. Ale to až ho admin zaplatí. Já nejsem admin. Ale na ten server chodí docela málo lidí a docela dobře se na něm natáčí. A pokud to půjde, tak budu natáčet i s někým jiným z toho serveru, abyste furt neměli jenom mě a můj debilní hlas. A to je asi všechno, takže teď se pustíme plně do hraní. Ještě když budu natáčet ještě nějaký tutoriály, kdybyste chtěli. Přes hamači budeme občas hrát s kámošema, takže si máte určitě na co těšit. Uděláme si pec. A půjdeme něco najít. Ale nejdřív si koukneme, co dělají tady vesničani. Tak toho nechci. To si můžu udělat tam. Tak to se ten se docela hodí tady ten.
Ten taky, ten je docela dobrý. Tady, ale není asi nikde voda. Teda aspoň jsem nikde neviděl. Moře. Ale tamhle, tam, většinou tady v zimním biomu bývá voda a hodně vody. Nechápu, jak to chci prodávat chleba, když tady si můžu chleba udělat kolik chci. No, ty jsi taky dobrý. Ty taky určitě budeš hodit. Tady všichni prodávají to samý. Někdo tady nechce vít. No, tak to jsme si našli dobrou vesnici teda, no. V příštím díle, nebudu ještě říkat, kdo v příštím díle, ale v příštím díle určitě něco bude. Ale teď bych chtěl natáčet tuhle sérii, aspoň tak 5 dílů si přetočím dopředu. Takže mi nepište dopředu, co bych měl změnit a takhle. Protože já si to stejně přečtu až vlastně co to vydám. Ale už budu dávno natočený, takže to když to udělám až to potom v tom díle, který nebudu mít přetočený. Teď to se hodí, brambory. Ale škoda, že nemáme sedlo, mohli jsme si ochočit prasátku. Takže najdeme nějaký spavník. By to mohlo být celý. A asi začíná noc, jak koukám. Tak. S tím syrovou bramboru. Ta trapná chvíle ticha přišla. Já točím nevím, co bych říkal. Mě nikdo nezná, to je asi jasný, že? Mě znají jenom někteří, kteří viděli první díl hardcoreu z jiného kanálu. Ten bych taky mohl zkusit natáčet hardcore, ale já většinou nepřežiju první noc, takže... A taky bych vám třeba mohl říct, jak dopadl ten první hardcore. Potom, co jsem přestal natáčet, jsem šel si natěžit trošku dřeva, ale potkal jsem pana Creepera a ten se ke mně nezachoval zrovna hezky a po chvíli se mi tam jako objevilo, jestli chci svět vymazat a pak už asi možná všichni znáte. Takže jsem umřel. Hned potom, co jsem přestal natáčet. Tím jsem možná některé z vás zklamal, takže už hardcore další stavby série další díl nebude. Ale chtěl bych, když to tak budu natáčet novej, jestli budete chtít. Ale taky mám plán natáčet mapy a různé takovýhle blbosti. Co se týká Minecraftu. Ale mody ne, ty mě moc nebaví mody. Tak jak jsem to všiml, nemám originální Minecraft. Takže by se mi mody hrály docela blbě. Ale mám Optifine. Což je dobrá věc. A to by bylo asi pro ten díl všechno. Možná. Ještě si budu kouknout tam do toho lesního biomu, takže si tady udělám truhlu. Neudělám si tady truhlu, protože už nemám dřeva. To si dojdu pro dřeva. A rovnou se tam můžu porozhlídnout. Teď vážně čekám na 1.5, až vyjde. Protože na to se těší snad asi každý. Protože na tom serveru, jak jsem vám říkal, mám strašně moc redstoneu. A potřebuji se ho nějak zbavit, takže až vyjde 1.5, tak bude dobrá příležitost, jak se zbavit redstoneu. Udělám si redstone bloky a budu mít hned něco na výzdobu. Nebudu si muset zase jako blbec prostě těžit redstone jenom kvůli redstone blokům. A nevím, jestli funguje ten redstone blok asi jako normální redstone. Kdyby fungoval, tak je to docela dobrá věc. Ale jak říkám, nevím to, takže se nechám překvapit. A to je asi všechno pro tenhle díl. Ještě dojdu domů, udělám si truhly, dám si věci do truhly. A
ještě vám řeknu, jestli něco udělat off-screen nebo ne. Já předpokládám, že off-screen budu maximálně tak těžit a to je asi všechno, co budu dělat off-screen. A ještě dřevo si budu kácet. Dřevo? Já doufám, že to tak říká. A co mám v plánu v této sérii udělat? Tak v této sérii mám v plánu tady vzadu, jak jsou tady ty krávy, a tady ten kopec, tak tady ten kopec úplně dát pryč a postavit tady nějaký kruto-přísný velký hrad. A v tom hradu právě ty krávy a tady to a přestáhnout si tam ty vesničany. Tady okolo bych to udělal ten plot a byla by tady vlastně jakoby taková vesnice před hradem. A to je asi pro tenhle ten díl všechno, já koukám, že se venku začíná stmívat. Tak nezačíná. Tak já se s váma loučím a budu se těšit u dalšího videa. Tak zatím čau.